Tady jsem to ještě nezažil, Gana, jo. Ti už vej! To je výzva, Pele, já bych tebou, vole. Zůstává, má jedu dál! Kdyby mě bylo tolik, kolik to byl škod, já. Kdyby mě bylo tolik, co tobě. Dnes jsem 30. Dneska? Ne, nechci. Mám pivíčko, rád Ale si do fakt, pivíčko. já ne, snad. A i Ellen, vole. To je to márně Musím mu to taky. Prošťarcháme. Přes hlavu si to hoď. Tradiční. Ale tady zaskakuje. Nestíháš, Rovi, nestíháš, musím pomáhat. Ty tam jdeš mě pomoct. Dneska já tobě, zítra ty mě. Budeš stavit barák. Tohle má Helča. Tady má další objednávku, farmacik. Další. Druhý má objednávku. Mě jeden krve, jsou ty čepka, jsem mlečky. Peluška! Máš další? Jo. Peluška! Kdyby se to hodilo, že? Další, víš, to balí, jak mě uvěděli, hned mají určitě. Ten vrchní je nějaký divnej. Jede, Přes hlavu, Pele, to máš. On nám tady dělají to, normálně, barmanskou show. On umí různý jaký ty triky s nima. Další, no další. No tak já jsem